Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s Michalou Šimánkovou, studentkou gymnázia Oty Pavla. Dobrý den. Dobrý den. Proč šestileté gymnázium a proč gymnázium Oty Pavla? Tak šestileté, protože jsem se nedostala na osmileté, to řeknu na rovinu. A gymnázium Oty Pavla pro mě byla docela jasná volba. Já jsem se hlásila ještě na Anděl, na Jana Nerudy. Ale na gymnázium Oty Pavla jsem chodila už na přípravky. Předtím asi rok, to bylo celý školní rok. A to gymnázium na mě působilo strašně hezky, s příjemnou atmosférou. A je to malé gymnázium, je to oproti základní škole, kam jsem chodila, tak je to malinká škola, jenom 10 tříd. A ta rodinná atmosféra mě okouzlila a já jsem si stála za tím, že tam chci jít. A když jsem se dostala, tak... Takže jak pochopil jsem, že nelitujete, že jste tam šla. Vy jste velmi aktivní studentka, ale já to vezmu od vašeho zájmu, vy jste taky hráčka hudby. Mm-hmm. Můžete nám říct, na co hrajete? Už 10 let hraju na akordeon a u nás doma hraju na akordeon úplně všichni, takže to zase to byla taková jasná věc, že už od malička jsem začala hrát taky. A účastním se různých soutěží a před tady tou krizí jsem hrála i na koncertech a je to taková moje vášeň. A kdyby někdo nevěděl, co to je akordeon? Akordeon je tahací harmonika. Když si představíte klávesy na jedné straně, čudlíky na druhé, měch uprostřed. A tohle se ale dřív jako bralo, že to bylo spíš, nebo já jsem to aspoň takhle viděl v nějakých filmech, že to hráli třeba někde v restauracích, ne? Nebo... Hodně se na to vzhlíží, tak jako, že je to hudební nástroj podřadný, že se hraje v hospodách a tak, ale mně to tak nepřijde. Já, když se i podíváte třeba na internet, si vyhledáte videa, tak co se na to dá zahrát, to jsou neuvěřitelné věci. A mě to strašně baví a právě se chci hlásit i na konzervatoř, že budu studovat dvě školy najednou, protože se chci naučit hrát, co nejlíp to jde, protože mě to strašně baví a je to krásný nástroj. Tu konzervatoř po střední škole nebo při střední škole? Při střední škole. Při střední škole. A potom pokračovat při vysoké. Takže by zase se studovala dvě. Ano. A kam byste se hlásila na tu druhou? Na vysokou školu? Ano. Mě strašně láká Matfis. Matfis. A ta druhá by byla tedy? No, Pražská konzervatoř. Pražská konzervatoř. To je dobrý, ne? Matfis a Pražská konzervatoř. Vy jste teďkon také se účastnila různých jednání Evropského parlamentu. To bylo o čem? Evropského parlamentu mládeže. Vlastně to je taková organizace, která pořádá, řekněme, různá sezení ve členských státech Evropské unie, ale i mimo Evropskou unii. A já jsem se teďka účastnila vlastně národní selekční konference. Ono to bylo v angličtině, tak se to snažím přeložit. A tam mě vybrali, že pojedu na mezinárodní konferenci, která ještě není přímo jisté, kdy a kde bude kvůli koronaviru. Ale vlastně se na to těším, protože mě vybrali, tak je takový úspěch. Takže teď už začínáte také ještě koketovat s tím, že byste krom toho, že budete hrát na tu harmoniku a že budete tedy studovat matfis, takže byste taky byla politikem. No, mě baví všechno. Ono je těžké si vybrat jednu věc. A když třeba bude nějaké vážné jednání a bude jako schůze teď našeho parlamentu, kde se hádají, tak tam vytáhnete harmoniku a zahrajete a sklidníte atmosféru, ne? Takže to je jedna z věcí, která teda samozřejmě je vaší doménou. A pak taky moderujete. Ano, školní akce hlavně. Co zase na tomhle vás baví? Baví vás všecko, to je mi jasné. Ale co vás baví třeba na to moderování? Já jsem strašně ráda ve středu pozornosti. Takže stát na pódiu a mít nějakou, řekněme, konverzaci s tím publikem nebo nějaký kontakt s tím publikem je pro mě k nezaplacení. A to je vlastně, i když hraju na harmoniku, tak když vidím, že lidi poslouchají a vlastně čekají tam jenom na to, co já jim dám, tak je úžasný pocit. A to samé právě, když moderuji třeba imatrikulaci nebo předávání maturitních vysvědčení, tak je to zase, že ty lidi tam poslouchají a jsou tam proto, aby se dozvěděli, co já jim mám říct a to mě baví. Vlastně už nikoho nepotřebujete, si koncert odmoderujete, zahrajete akci. No a pak také se zapojujete do olympiád. Ano. A tam taky určitě do všeho, ne? Tak nějak, kde se naskytne příležitost. A můžete tedy nějaké aspoň zmínit? Teďka jsem se dostala až do krajského kola olympiády z češtiny. Předtím jsem se dostala minulý rok nebo rok zpátky, dva roky zpátky, jsem se dostala do okresního kola olympiády z chemie.
Taky mě baví olympiáda z německého jazyka, tam jsem taky, jsem se dostala ze školy dál. A celkově vlastně i na základní škole jsem se účastnila třeba olympiády ze zeměpisu nebo z matematiky. Už asi žádný předmět nezůstane. A to je teda vlastně další věc. Jak se to teď projevilo, tyhle ty vaše aktivity v současné době? Je mi jasné, že jste velmi akční člověk, ale ten koronavirus asi váš rozlet trošku srazil, ne? No, je to hodně těžké. Je to, protože já jsem vlastně každý den jsem měla něco před tady tou krizí a pořád jsem něco dělala a teďka najednou vlastně ze dne na den byl konec všeho. A třeba mě, co asi nejvíc mrzí, tak je konec koncertů vlastně s akordeonem, že já jsem od začátku koronakrize měla jenom jeden jediný koncert, což je pro mě hrozný, protože já jsem předtím hrála třeba jednou měsíčně na koncertech nebo tak. A jinak olympiády probíhají online, právě teďka třeba ta olympiáda z češtiny, tak ta byla online, což samozřejmě není ideální, ale dá se to nějak překousnout, dá se to zvládnout. A i třeba ten Evropský parlament mládeže zase byl online. Není to ideální, ale holce nedá nic jiného dělat. Ne? Ale tam, já si říkám, že asi nebude takový problém u té distanční výuky s těmi znalostmi studentů nebo žáků. Když něco budou potřebovat, tak se to asi doplní. Ale že tady asi bude docela pohroma v těch sociálních vazbách, v těch stazích. Jak jsem pochopil, tak vy jste člověk, který chce být mezi lidmi ve středu zájmu. A teď tohle to vlastně odpadlo, protože se maximálně můžete být ve středu obrazovky, jo? Když si to nějak naprogramujete, ale nebudete s těmi lidmi ve fyzickém kontaktu, což je asi velký problém. Jak se na tuhle díváte, co napáchala ta distanční výuka právě v této oblasti sociálních vazeb vztahů? No, my jsme teďka ještě ve věku vlastně všechny ty školní děti, nejenom my 16-letí, ale všichni jsme ve věku, kdy se v té škole neučíme jenom znalosti, ale celkově i jak fungovat ve společnosti. A myslím si, že velký dopad to bude mít třeba na to, že vlastně nám to učilo jakýsi řád. Že v 8 hodin musíme být ve škole a musíme být, řekněme, musíme se nějak prezentovat, musíme nějak vypadat a musíme dávat pozor a už začít fungovat. Ale teďka, vlastně, kdybych to tak řekla, tak já klidně můžu vlastně všechny své hodiny zvládnout z postele, být celý den v pyžamu a vůbec nikdo by na to nepřišel. A je to, řekla bych, že to má i dopad na to, jak my potom budeme fungovat ve společnosti, protože teďka si říkáme, jo, to se zvládne, tamhle to můžu dělat takhle, tady to můžu dělat tamhle tak. Ale potom, až to jednou tady to období skončí, tak bude, myslím, že o to těžší se vrátit do reality. A samozřejmě chybí mi i kontakt s mými vrstevníky, protože vlastně teďka už rok jsem byla zavřená, řekněme, doma s rodinou a ten kontakt mi hodně chybí. A samozřejmě můžete si zavolat s kamarádem nebo se nějak spojit online s větší skupinkou lidí, ale to není ono. Je to těžké období, no. Našla byste na té distanční výuce něco pozitivního? To je těžký říct přesně, jako co je pozitivní a co je negativní. Protože myslím si, že velký problém byl i to, že jsme vlastně na to nikdo nebyl připraven. Jo, že jsme do toho museli skočit po hlavě a nebyl tam žádná zkušební lhůta, žádný čas na rozmyšlenou. Takže ještě bych chtěla říct, že nejenže je to těžké pro nás jako pro žáky, ale samozřejmě myslím, že je důležité si uvědomit, že je to těžké i pro profesory, kteří to také nemají jednoduchý. A vlastně všichni se snažíme se s tím nějak smířit. Dobrá věc na distanční výuce. Možná, že spousta lidí, kteří třeba nejsou tak extrovertní jako já, tak mají z těch hodin víc, řekla bych asi, protože třeba ve škole to dopadalo tak, že vlastně se hlásilo těch pár vybraných lidí a zbytek tak nějak jako nevnímal, jenomže teďka, jak nejde vyvolávat úplně snadno, tak spousta z těch hodin se vlastně tak nějak přeformátovala, řekla bych. A ten výklad je víc bez toho vyvolávání těch lidí. Takže bych řekla, že asi i lidi, nebo třeba lidi, kteří se necítí ve společnosti tak komfortně, tak teďka vlastně můžou sedět doma a můžou získávat ty stejné informace akorát ze svého vlastního pohodlí, takže se můžou cítit víc komfortně. To asi ano, na druhou stranu zase je to ještě víc asi sráží do té osamělosti, ne? Protože ty lidé, ty introvertní, kteří
jsou radši mimo dění, tak ještě zase taky to, co se měli naučit na té škole, jak fungovat v té společnosti, tak to asi nebude ono, že jo? No tak tam jde o to, co je, kdo je introvert a kdo už je potom osamělý, jo? Že spousta lidí dokáže fungovat ve společnosti, akorát to pro ně není úplně ta nejlepší věc, že daleko radši tráví čas sami, což chápu a myslím si, že tady to je pro ně v tomhle lepší. A samozřejmě to není ideální, protože nikdo nepočítal s tím, že se to bude táhnout takhle dlouho a že ten kontakt vlastně zmizí úplně. A ještě tady taky jedna věc, že jsem se bavil s některými našimi studenty tady na škole a oni říkali, že se za poslední rok naučili více, protože jednak ušetřili cestováním a za druhé výklad nebo něco pochopili velmi rychle a nemuseli čekat, až to učitel třikrát nebo čtyřikrát zopakuje. A naučili se taky učit sami, takže si to přečetli a vlastně tu látku pochopili. Samozřejmě je to asi pro určitou část. Jak se na tohle díváte, že někteří třeba se naučí i více během distanční výuky? Já bych tomu klidně věřila. Já myslím, že takový jeden z problémů našeho školství, kterých je nespočet, ale jeden z nich je to, že vlastně ke všem žákům se přistupuje, že musí vyhovovat ten jeden způsob výuky, který my máme. A já bych naprosto věřila tomu, že někomu víc vyhovuje online výuka. Pro mě osobně to tak není. Pro mě osobně je ten kontakt zase s profesorem k nezaplacení a já vlastně vždycky jsem dávala pozor o hodinách a doma už jsem se třeba vůbec neučila, nebo jsem se na to ani nepodívala, protože mi stačilo to, co jsem dostala o těch hodinách. A samozřejmě teď při distanční výuce je hodin míň, takže i těch vědomostí, které můžu při těch hodinách získat, je míň. A musím si studovat věci sama, na což jsem nebyla zvyklá. Ale zase na druhou stranu chápu, že někomu to asi vyhovuje víc. Na druhou stranu ten současná situace ve vzdělání nahrává tomu, že bude celoživotní vzdělávání, protože ty věci jdou tak rychle dopředu, že to, co se naučíte na škole, nebude stačit. Takže vlastně se také naučíte něco už do budoucna i tou distanční výukou. Musíte převzít trošku zodpovědnost za to vzdělávání. Myslíte si, že to je také třeba to mohlo být to pozitivum? Určitě, protože pro mě osobně vzdělání znamená hodně. Pro mě je to, řekla bych, takový základní kámen všeho. A myslím si, že je důležité, aby se společnost celkově snažila dosáhnout co nejvyššího vzdělání. A ne si říct jenom, jo, tohle mi pro tuhle práci stačí a už se víc nesnažit. Ale celkově myslím, že bychom i měli motivovat mladé lidi, aby chtěli se vzdělávat. Takže to, jak jste říkal, že to vzdělání vlastně bude celoživotní, tak to si myslím, že je určitě dobrá věc. Že všichni by se měli snažit pořád přijímat nové informace a ne si říct, dobrý, je mi 26, skončila mi vysoká škola a konec, už novou informaci nepotřebuju. To asi fakt opravdu fungovat nebude, zvlášť třeba v těch moderních technologiích. To, co se učí dopoledne, už odpoledne je historie. Možná ještě poslední otázka. Když to mluvíme o tom vzdělávání. Vy jste teď říkala, že jste třeba všechno v té škole pochopila, ale na druhé straně ta škola vzdělává na průměr. To znamená, že v každém předmětu vlastně vzdělává stejně všechny lidi bez ohledu na to, na co mají talent. A pokud ten dotyčný vlastně vyjde ze střední školy, anebo i z té vysoké, a neudělá nic na sobě jiného, tak vlastně se moc použití není, že jo? Protože on umí všechno, ale zároveň nemá žádnou, nebo nerozvíjí ten svůj talent. Jak se na tohle to díváte, tomu se říká individualizace výuky, jestli by neměla být více, třeba i jak na základních, tak na středních, na vysokých už ani nemluvě. To je hodně složitá otázka, protože velký problém je jak to udělat. Zároveň bych řekla, že je dost těžké vybrat si, na co se ten člověk chce zaměřit. Třeba já jsem šla na gymnázium, které je všeobecně zaměřené, ne na nic extra, protože jsem nevěděla, čemu se chci věnovat. A i teď samozřejmě mám fyziku, která asi pravděpodobně bude ta moje cesta, ale ještě se to může zvrtnout prakticky na jakýkoliv jiný předmět. Takže pro mě osobně, kdyby byla ta výuka víc, jako že by mi řekli, vyber si jeden předmět, který chceš pořádně studovat, tak si myslím, že by to pro mě byl problém, protože třeba, řekněme,
před 2 lety bych si vybrala chemii, která mě teď už ale zas tolik nebaví. Ale kdybych si ji už před 2 lety vybrala, tak bych ji už musela dělat, jo, že tam asi si nedokážu představit, jak bych mohla nějak se přepínat mezi předměty. Takže to je velký problém i vlastně nechat ty žáky vybrat si, co je baví. To já s váma souhlasím, právě proto si třeba myslím, že na střední škole by mohly ty první 2 roky být takové všeobecné, aby se všichni seznámili s těmi různými oblastmi. A ten 3. a 4. ročník už by mohl být třeba více zaměřen na některé předměty. Ono se to na některých školách dělá. Ale pak je ještě druhá věc, že i vy sama byste asi, pokud vás ta fyzika bude zajímat, tak vám nemůže stačit to, co se naučíte v té škole, ale budete muset asi také sama třeba studovat, zúčastňovat se nějakých aktivit, tvořit nějaký projekt a podobně. Já se na to dívám tak, že když mě něco baví, takže to nedělám jenom ve škole. Že třeba mě baví ta fyzika, a není to jenom tak, že bych si odseděla hodinu fyziky týdně, udělala domácí úkol a řekla bych si, fyzika je fajn. Ale je to i o tom, že třeba můj taťka má taky rád fyziku a tak spolu, dalo by se říct, pravidelně si spolu sedneme a třeba několik hodin spolu jenom mluvíme o tom, co je nového ve fyzice, co se děje, co kdo vymyslel. Třeba teďka na Marsu vlastně přistálo nové vozítko, tak se bavíme třeba o tom. A je to, že i já sama se snažím se obklopovat věcmi, které mě baví, takže tam bych řekla, že možná ta individualizace není tak nutná, protože člověk se obklopuje tím, co ho baví, i mimo školu. No já myslím, že to je taková hezká tečka za naším rozhovorem, protože tady myslím, že můžete být dobrým příkladem, že být aktivní se asi vyplácí a určitě ty zkušenosti, které nabídete, nejen ty znalosti, ale i dovednosti, ať už hrajete na harmoniku, moderujete, nebo se zúčastníte olympiád, se vám v životě pak vyplatí. Takže děkuji vám za rozhovor a přeju hodně úspěšné další studium. Děkuji.